Miniveletrh cestovního ruchu je už tradiční akcí na ochozu u budovy magistrátu statutárního města Mostu. Ve stáncích se prezentovala okolní města i obce, turisticky zajímavé destinace a atrakce Mostecka i vzdálenějších regionů. Na letošním miniveletrhu cestovního ruchu jsme tentokrát již po deváté a máme zde celkem 18 vystavovatelů. Mezi nové patří například Wernerův mlýn nebo uhelné safari, kde zájemci dostanou všechny informace k návštěvě uhelných lomů. Velkou pozornost budila například expozice Muzea čertů v Úštěku na Litoměřicku, ale také Muzea čarodějnic v Kadani, labirintu strašidelných pohádek na zámku Doxy a pekelných sklepů Žlutice. Za vším stojí bývalý kastelán z Jezeří a Červeného hrádku a řezbář, který je ovšem i sběratelem zajímavých předmětů. Jeden z nich, pekelný parní stroj, prezentoval i v Mostě. Je to kopie vlastně parního stroje, je to z roku 1920 a je hlavně funkční. A předvádíme, co někde už neuvidíte. Svou expozici mělo na miniveletrhu například i partnerské město Marienberg, který kromě jiných akcí a pamětihodností láká i do svého akvaparku. Jisté je, že Most a jeho okolí nabízí velké množství příležitostí k atraktivním výletům. Hlavním poselstvím miniveletrhu každopádně bylo, že nuda tu opravdu nehrozí.